Takže čau lidi, slyšel jsem, že víte, že rádi sledujete píčoviny. Tak se jdem na tu vaši píčovinu kouknout. Ta kočka. Co hledí? No ty vole. Máš problém? Já mám strach tam nahoru jít. Pojď to říct sem, ne? Paničko, půjdeš tam prosím se mnou? Mléko. Co? Z jakého důvodu by si to dělala? Jo, a kdyby něco, dělám to jenom kvůli tomu, že jsem slyšel, že lidi sledují teďka píčoviny a chtěla to po mně moje sejka, tak doufám, že mi dá aspoň like a odběr, jinak jí narvu a hodí mi z okna. To mi řekni. Mně se to tu nelíbí. Musím nějak utéct. Je čas na kung fu. Puzně, ne. Ty vole kung fu kočka, ty píčo, to umí úplně hovno, vole, to bych dokázal já. Už stačí. Já bych se potřeboval napít. Hlavně ať mě sousedi nevidí. A já bych se potřeboval vysrat. Měl bych docela potom průse. Voda je pěkně čistá. Popravdě je čistější než u mě v misce. Tak schválně a chutná. Ty vole sousede, já jsem se málem posral. Pačičky, pánečky koupil botičky, tlapkama se šťouchají, debilně na sebe fákají. Do prdele, ty si to znova zapomněl. A jo, mně se to furt dokola Máš vůbec v té tvé hlavě něco? Už No to děláme snad po jo. páté, sakra. S takovou to na ten TikTok dnes nevydáme. Už to vím, teď to zvládnem. Soustředíš se? Teď už tak na 3, 100%. 2, 1, teď. Pačičky, páneček jsme jen dvě koupil kočičky. Ty jsi zem... Ta rezavá kočka je opravdu píč. Mě děláš znova prdel. No a dneska to bude bez bitky. Jo, dnes se mi nechce. Dobře no. Hej, co to mělo být? Musíš být připravený na vše. Jako to nebylo pěkný. Dozadu, dopředu, všude. Fakt dobrý, no. Tak čo, dáme ten souboj, padavko? Ne, už se mi nechce. Teď se budu vyhřívat. Ťuk, prosím vás, máte už do kaká, no? Já jen, že jste na tom záchodě už přes hodinu a mě tlačí docela bota. Slyší mě vůbec? Ona je bez tak na tom mobilu. Co to máš na sobě? No to bych asi měl. To je srst. Jsi takový... To, kdyby někdo nevěděl, tak se tomu říká srst, víš? A ta druhá kočka má taky srst, víte? Takže jako RIP rezavá kočka, ty vole. Vej tmavej. Ty jsi rasista? Mohu tu barvu z tebe setřít? Hele, to stačí, jo? To je Ta rezavá kočka vypadá docela fakt jak gay. strašně hustý. Vypadá to fakt blbě. Dobře, beru zpátky, je to teplák prase. Já chci být taky tmavý. Dáš mi pár tvých chloupků? A jak asi? Naval je sem. Jak ti je mám asi dát? Neboj, mám nápad. Já tě všechny vytrhám. Pojď sem ti říkám. To je můj pamlsek. No už není. To je pro kočky, ne pro psy. To nevadí, mě to chutná. Už se konečně zastav, sakra. Musíš si mě chytit. Nehleď tak na mě, já ti tu ruku nepustím. Nevzdoruj se, nebo OK, to byl špatný nápad točit tady tohle, co po mě chtěla moje ségra, jo. Včera tady byla oslava mojí ségry, byl tady Dominik, můj kámoš, tak nejlepší, kvůli němu mám YouTube kanál, bez něj bych to nikdy nedokázal, takže Dominik má taky YouTube kanál, jo, jmenuje se tam Domca 7 Pro, jo, takže pokud chcete ode mě další videa, sledujte Dominika, kvůli němu jsem tady, kde jsem teďka. Je to špatný nápad, že jsem se rozhodl točit takovouhle píčovinu. Tak jenom. přiletí facka. No nemáš šanci, ta ruka je teď má. Už za chvíli půjdu spát. Ty vole, můj nos. Co to kurva bylo? Co se stalo? Víš, asi ztratil rozum. Naser si tě. Jo, ztratil si rozum. Ten kamarády dobře poslouchej. Já jsem ze starší generace koček. A co jako? To znamená, že jsem větší a silnější. Tak si tu packu polož, nebo tě zničím. Bojím. Tentokrát tě ale pustím s lehkým varováním. Příště už tak štědrej nebudu. Polož tu packu na zem. Jsi snad hluchej? Co to? Pro boha, to jsem trochu nedomyslel. Co teď? Ale To trochu sposral, víš? už jsem kočka, já to zvládnu, nemusíš mi pomáhat. No, jo, tak nakonec musíš mi pomoct.
do řidi, já už se neudržím. Pomoz mi. Zase ty, mucho. Čau. Jak se tu pořád dostáváš? No, ten smích tě přejde. Je po tobě, víš to? Tak nemluv a pojď. No tak už jdu, hej. Nepřestanu, děvčátko. Na to zapomeň. No nepřestanu. Ne. Co to Já je? jsem tu král. Stop, you're scaring Nepřestanu. me. Ta ruka je You're moje. scaring me. Nebo co? I said, Nebo co? Neuděláš s tím nic. stop. A nebo co? No, platé kuřecí šunky, to bych moc rád ochutnal. To krásně voní. Já to nevydržím, já to ochutnám. To je žůžo. Ble, ty jsi fakt tak hloupej, holu. Uleď pryč. Protože já ještě Ty vole, skončila reklama, jsem to netušil. chytím, tak tě zabiju. Prosím tě, Larry, ty umíš ta bojová umění, že? Jo, umím. Proč se ptáš? No, jeden pes mě dneska naštval a nevím, co dělat. Je to lehký. Přijdeš k němu, Ano, začneš mu šeptat do ucha jasně. a pak ho sejmeš. Hej, nesmíš stříhala normálně dráp. Pozor, máme společnost. Ahoj. Čau. Nevadí, když se přidám do konverzace? Raněji ne. O čem A 3 gejové vedle sebe, to dopadne dost na píču. jste se bavili? O tom, že máme na psi alergii. Já jsem nikdy neměl kočičí kamarády. To ani já. Co děláš? Já mizím. On ti fakt přivonil k zadku? Bylo mi řečeno, že budeme mít nového člena rodiny. Ani v jednom z mých 9 životů by mě nenapadlo, že to bude surikata. Surikata, která se ráda mazlí. Až moc mazlí. Hehehe, lumpéren. Už té košce někdo něco Nikdo ti nepomůže. Neotravuj mě. Ty jsi fňukna. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví. Můžeš přestat. Kolik máš vůbec? No mám 2. Raz, dva. Ještě chvilku. A kolik pamlsků jsi měl? 3, proč? A raz, dva, 3. Proč mě pořád boucháš? No to jsou výchovný. A za co mi řekni? Hej, to, že jsi jich měl víc jak já. Děláš si prd. Ještě jednou mě přičuchneš k tomu zadku, tak dostaneš. Davaj, s dovolením já se taky připojím. To není nic pro tebe. Jo, Jerry, nepřestávej, pokračuj dál. No jo, masíruješ fakt dobře. To mě těší, že se ti to líbí, ale začínají mě pomalu bolet tlapky. Takže počítej s tím, že se za chvíli prostřídáme. Jasně, neboj se. A klidně přidej na síle. Neboj se toho. Přidej na síle. Však jsem teď řekl, že mě bolí tlapky. On usnul? Nespí. Teď budeš masírovat ty mě. Hej, co děláš na mé zahradě? Vy paní, to je moje zahrada. Jo? Pojď mi to říct sen, ne? Celá tvoje Srabe. nechtějí. Hele, prosím tě, kde jsi zapomněl, chlupy? Nechtěj mě Ne? nasrat. Nasrat. Parchante, Kde zvenku muselo asi hodně foukat, že ti odletěli. tobě hrabe? Co to do tebe ty vole vělo? Dost. Co asi tak chceš cítit, když nemám srst? Stačilo mi. Fuj, cítím z tebe smrad. Jo, a ty za chvíli ucítíš mou pěst. Co to tady máme dobrého? Vypadá to lákavě. A nechystal ses to všechno sníst sám beze mě, že? To bych ti ani nedovolil. Lidi, já si myslím, že konec videa. Pokud chcete to pokračování, tak napište do komentářů. Já teďka končím, protože bych věděl, že byste to nedokoukali, protože by to byla moc nuda. No, protože by to bylo strašně dlouhý. Takže lidi, čus.